přijal pozvání na tiskovou konferenci hejtmana kraje Vysočina, pane Vítězslav Šedek, dobrý den, pane hejtmane. Dobrý den. A radní kraje Vysočina pro oblast životního prostředí a zemědělství Pavel Hájek, dobrý den. Jeho přítomnost značí to, že se budeme věnovat bodům, které jeho odbor předkládá v radě, ale budeme se věnovat i projektu, který je prezentován na baneru, který vidí fysicky přítomný. Pro online jenom bude se týkat detailního monitoringu policyklických aromatických uhlovodíků a máme tu kolegy z společnosti Centrum dopravního výzkumu, také ze společnosti Buček a budou nám prezentovat výsledky tohoto průzkumu v druhé části tiskové konference. Tak, dovolili jsme si vybrat několik bodů, které si dovolím pana hejtmana požádat o okomentování. Bod číslo 2, memorandum o spolupráci na projektu Paměť národa. Hezké poledne, děkuji za slovo. Bod číslo 2, dnes rada kraje souhlasila spolupráci na projektu Paměť národa, jejímž iniciátorem nebo autorem a realizátorem je zapsaný ústav Postbellum. Já jsem se setkal se zástupci Postbellum, diskutovali jsme o možné spolupráci, o možných vazbách, nakonec jsme se dohodli na podpisu memoranda, čímž bychom jako kraj Vysočina rádi vlastně vyjádřili určitou vstřícnost jejich aktivitám, protože tato společnost se už 20 let snaží zaznamenávat odkazy pamětníků v rámci celé České republiky a v jednotlivých regionech. Vytváří opravdu velmi velkou paměťovou základnu, která uchovává příběhy vlastně našich spoluobčanů a ukládají je do archivu pro budoucí generace. Z naší strany se tedy jedná o vyjádření podpory tomuto projektu s tím, že memorandum v tuto chvíli, tak jak je formulováno, nás nezavazuje k nějakým případným finančním záležitostem. Nicméně do budoucna jsme je nevyloučili, akorát jsme se dohodli, že v tuto chvíli skutečně naše priority z hlediska tvorby rozpočtu jsou nasměrovány jiným směrem. Toto zástupci podpory akceptovali plně. A v tuto chvíli musím jenom říct, že v podstatě na některých projektech už spolupracujeme, jsou to především naši studenti středních škol a gymnázií, kteří se účastní některých projektů, jako je třeba projekt, Příběhy našich sousedů. Příběhy našich sousedů. V rámci projektu už na tom spolupracují naši studenti z několika gymnázií v Havlíčkově Brodě, Třebíče, Moravských Budějovicích a dneska jsem se dozvěděl od svého kolegy pana radního Přijížděli, že se chystá další spolupráce gymnázium Pelhřimův Nové Město na Moravě a Světlá nad Sázavou. Dohodli jsme se, že bychom symbolicky mohli podepsat toto memorandum v rámci festivalu Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů, takže někdy v tomto termínu připravujeme společný podpis tohoto memoranda. Je to opravdu formální podpora? Jaká je ta změna v té spolupráci s dostavadní prací? No, že doposud se k tomu hlásili naše střední školy a studenti střední školy a v tuto chvíli to zaštiťujeme opravdu jako krajská samospráva, to znamená rada kraje uzavírá toto memorandum s ústavem Postbellum. Ústav vznesl nějaký požadavek na finance, které jste komunikovali, že není tomu prioritou? Samozřejmě jsme se o financích bavili a nevyloučili jsme do budoucna, jsme připraveni se o nich bavit, o nějaké podpoře. Ona totiž už v tuto chvíli ze strany našich škol tam ta finanční podpora je. To znamená, v tuto chvíli už naše školy vlastně z vlastních prostředků podpořily Postbellum asi částku 200 000 korun v rámci právě těch aktivit projektů, které už s nimi realizují. Ale ze strany krajského rozpočtu tam v tuto chvíli nebyla stanovena žádná finanční částka. Spíš je to taková otázka pro další diskuzi. Děkuji, pokud jde. Požádám pana hejtmana o krátký komentář v bodu číslo 4, kdy se rada zabývala doporučením týkající se struktury obecních stavebních úřadů. Záležitostí obecně rekodifikace stavebního práva a právě s tím souvisejícími kompetencemi jednotlivých úřadů už řešíme vlastně od vstupu novely zákona.
Obrácí se na nás logicky někteří starostové našich obcí, kterých se to týká, to znamená vlastně ten první v tuto chvíli vlastně platný odložený zákon o superúřadu, tak s ním ani kraje, ani obce, který se to týká, v tuto chvíli nesouzní. Zákon byl odložen a v tuto chvíli se hledá nějaké variantní řešení. Ministerstvo pro místní rozvoj přišlo vlastně po podnětech ze strany krajů a obcí se dvěma variantami. Jedna z nich vlastně striktně počítá se zachováním počtu lidí, to znamená přesně stanovených úředníků. Druhá je vstřícnější v tom smyslu, že vlastně pokud by byl zachován kriteriální výkon těch jednotlivých úřadů, tak by vlastně mohly dál fungovat v rámci stavební správy, ale pokud by nebyli schopni těch kritérií stanovených dostat, tak by se na tom spolu museli finančně spolu podílet. To znamená, zjednodušeně řečeno, my jsme rádi a podpořili jsme variantu číslo 2, kde bychom rádi, aby byly zachovány jak ORPčka, tak obce s rozšířenou působností, to znamená dvojkové a trojkové obce a v případě jedničkových obcí, kdy bude možnost nějakého spolupodílení se na těch nákladech, tak by to vlastně bylo potom na rozhodnutí těch jednotlivých zastupitelstv těch obcí. Takže my jsme doporučili variantu druhou. Paní náměstkyně Hajnová, kolegyně, vede diskuzi s těmi starosty, kterých se to týká těch obcí. Je to asi 3 týdny nebo 14 dní, kdy se starosty sešla. Vlastně jsme si vyhodnotili ty varianty, které teď navrhuje Ministerstvo pro místní rozvoj a my dnes doporučujeme variantu číslo 2 a posíláme toto stanovisko vlastně jako doporučující z Vysočiny na Ministerstvo pro místní rozvoj i vládě. Kolik stavebních úřadů v tom případě kraj Vysočina jakoby zachrání? Čili když bude ta varianta 2, tak kolik úřadů oproti variantě 1 se povede zachránit? To jsou jednoduché počty. ORP a pověřené, těch je 36 a 11 jedničkových jich v tuto chvíli mělo stavební úřad. To znamená, dohromady to bylo 47. My bychom rádi, aby těch 36, tak jak jsme to původně navrhovali, bylo zachováno a z těch 11 vlastně bude záležet na rozhodnutí těch zastupitelstv, jestli se na tom budou chtít finančně podílet či nikoli. To znamená, bude to na jejich volbě. Opačně vlastně převedeno je to tak, že dneska stát posílá na přenesenou působnost příspěvek. To znamená, my jsme si to vyhodnotili tak, že ta varianta není tak, že by oni se na tom podíleli, ale že by ten příspěvek jim vlastně byl ze strany státu snižován, pokud by nedosáhli těch jednotlivých úkonů a nezajistili vlastně ty parametry, které Ministerstvo pro místní rozvoj chce, aby byly zachovány. A provoz stavebního úřadu na ty jedničkový obci ročně, to je záležitost 100 000, 0,5 milionu, víc, míň? To záleží na tom, kolik je tam lidí. Jsou to samozřejmě především osobní náklady těch lidí, je tam nějaká režie, ale opravdu záleží na tom, jak je i na té jedničkové obci ten stavební úřad velký. A může kraj Vysočina pomoci financovat těm jedničkovým obcím ty stavební úřady, přispívat jim na činnost? To si není naší roli vůbec. To je přinesená působnost ze strany státu, to znamená, pokud stát něco chce, aby to dělali kraje obce, tak na to přispívá peníze a pokud na to nechce přispět, tak chce, aby si na to každý nějakým způsobem přispěl sám, tak je to dohoda mezi státem a mezi tou jednotlivou obcí. Jako teoreticky to vyloučeno není a není to naše role. Tak umím si představit, že ty starostové přijdou za vámi jako za hejtmanem a řeknou, pane hejtmane, přispějte nám na provoz našeho stavebního úřadu? Můžou taky chodit, aby jsme jim přispěli v rámci RUD obcí, že ze svého RUD. Schání se peníze velmi těžko a kraj jich má poměrně. Máme snad nějaký systém, který je jednoznačně daný, tak jak samosprávy fungují a tak, jak je financovaná státní správa přenesené působnosti. To je naprosto jako teoreticky je to možný, ale je to naprosto nelogický, to by celý ten systém vlastně jako spochybňoval. Ale úplně si ještě chvilku zůstaneme, když o tom mluvíme. Já poprosím pana inženýra Pavla Hájka, jestli by byla tak laskav a mohl okomentovat bod 33, kdy opakujeme úspěšný, já tomu budu říkat program nebo projekt, kdy vykupujeme spodní čelisti prasete divokého, stále se nám vše množuje. V letošním roce vlastně už je to 10. rokem, co podporujeme, a i příštím roce chceme podporovat odstřel černé zvěře.
Oni byla kraj Vysočina. V materiálu se prakticky jednalo o uzavření smluv s jednotlivými okresními městskými spolky, které združují jednotlivé uživatele Vodnide, nebo většinu uživatelů Vodnide. A jedná se o to, že my vykupujeme od uživatelů Vodnide cestou okresních městských spolků právě čelisti prasete divokého v nižších věkových kategoriích, to znamená letošní zvěř a končáky, tak, aby jsme podpořili tento odstřel, který pro řadu životů hnívků není efektivní, aby takhle malé zvíře zastřílili. Proč jako podporujeme, můžete se zeptat, proč podporujeme odstřel takhle malých jakoby, zvířat? Jedná se o to, že ty prasata se už od dvou let věků začnou množit a pokud bychom to neredukovali dostatečně, tak by geometrickou řadu rostl jejich počet a rostly by škody jak na kulturách, na zemědělských kulturách, na lesních kulturách, ale do budoucna i vzhledem k tomu, že to byla procová kalamita, řada hodin je prostě v jakém stavu, jakým je zarostlá buření, tak by to časem mohlo být i nebezpečný pro návštěvníky přírody a lesů. Jakou statistiku vidím, že jste si vytahoval asi nějaká data? Žádově se jedná o zhruba o 2000 čelistí, které vykoupíme. Nezmínil jsem, že ty čelisti následně slouží, ty s tím účelům předáváme je univerzitám v Brně, tak v Praze. Takže ty s nimi dál pracují, dělají nějaké další výzkumy. A jsem rád, že tady se podpora je a myslím, že jsou to taky rádi a je vidět, že to prostě využívají. Kolik nás to ročně stojí, pane radní, prosím? Ta podpora se postupně zvyšuje, v letošním roce to je nějakých 800 tisíc a v příštím roce by to mělo být až 950 tisíc. Jste se rádi bavili o tom, kde se nám ta presádka přemnožila nejvíc, respektive kde máme ty nejaktivnější myslivce? Nejaktivnější jsou samozřejmě v okresech, kde je nejvyšší lesnatost, takže nám to znamená na Pelhřimovsku, na Žďársku, takže to tak je, prostě tam jdu ty podmínky pro svoje množení a život mají věci, které je to přízněné. Přejete se na něco doptat? Kolegové na online, tam vypadá, že jsou spokojení. Můžeme jít dál? Výborně, děkuji vám za komentář. Já poprosím pana hejtmana, v 43 jsme opět udělali mílový krok v projektu Lůžkový hospic kraje Vysočina. Takže už vidíme trochu nakonec světlíko na konci tunelu, pak ale malý. Myslím, že velký světlíko už dnes jsme vybrali dodavatele, kterého z tradičních důvodů v tuto chvíli ještě nemůžeme zveřejnit, dokud neuběhne 15-denní lhůta na možnosti odvolání. Nicméně obdrželi jsme 6 nabídek. Mezi nabídkami figurovaly poměrně renomované firmy, včetně firm z Vysočiny, takže dneska jsme vybrali vítěze této soutěže a pokud dojde podpisu smlouvy s tímto dodavatelem, tak předpokládáme, že bychom už na podzim v podstatě v polovině října mohli začít stavbu realizovat. Stavba by měla trvat zhruba 1,5 roku, nějakých 480 dní, to znamená, pokud by šlo všechno dobře, tak předpokládaný konec této stavby a předání je někdy jaro 2024. Jenom připomenu, že hospic, který má vzniknout v areálu Havlíčkobrodské nemocnice, bude disponovat 20 lůžky pro dospělé, budou tam k dispozici i dvě dětská lůžka a vlastně připravujeme provozování toho hospice, protože úplně prvotním nositelem toho záměru byla nezisková organizace Spolek Hospic mezi stromy, kteří mají i nadále zájem o to, aby provozovali tento hospic, to znamená hledáme v tuto chvíli nějaký způsob, jak vlastně vybrat provozovatele toho zařízení. Zveřejnění firmy vítězné, tak možná co mají jako zveřejnění. Vešli jsme se do předpokládaných nákladů. Předpokládaná hodnota byla 85 milionů korun zhruba. No trošku víc. A nějaké drobné, To bylo 85, to bylo bez DPH. Pardon, omlouvám se. 85 milionů bez DPH byla předpokládaná hodnota té stavby. A vešli jsme se do ní, tak jak říká paní Svatošová. Já jsem taky pátrala. Ale to už bychom to učili v škole. Vydrž. Děkuji vám moc. Tak.
54, pane hejtmane, máme na území kraje Vysočina dvě specializovaná pracoviště poskytující sociální služby velice specifického významu. Já vás poprosím, jestli byste byl tak laskav a jenom poskytl komentář bodu 54. 54 je rozpočtové opatření, v rámci něhož jsme přijali dotaci z Ministerstva práce a sociálních věcí pro dvě naše organizace, dvě specializované služby. Jednou z těch organizací je domov v důchodců v Proseči u Pošné. Tam ta částka z Ministerstva práce a sociálních věcí, ta dotace činí 2 miliony 6 608 korun. Druhou organizací je domov Jeřeme na Pelřimov. Tam je ta částka z 5 156 551 korun. Připomínám, že je to částka, která se týká dofinancování, poskytování sociálních služeb v roce 2022, to znamená, jsou to peníze, které byly vyčleněny v rámci té dohody mezi Ministerstvem financí a Ministerstvem práce a sociálních věcí ve výši 3,2 miliardy korun. Část toho samozřejmě šla právě na tyto služby, které jsou specifické nebo specializované. Některé Vysočina máme dvě, připomínám, že domov v Proseči poskytuje péči o klienty s Huntingtonovou chorobou, což je neurodegenerativní dědičná choroba, která postihuje mozek a postupně ovlivňuje kognitivní funkce člověka, projevuje se řadou různých jako nestandardních projevů, včetně pohybových. Co se týká domova pro Jeřabinu, ten se stará o klienty s poruchou autistického spektra a toto je speciální program, tam, kde se u těchto klientů objevují prvky agrese, jsou vlastně je potřeba z hlediska té péče jim věnovat zvláštní pozornost. Tato dotační část je financována z takzvaného podprogramu B, to znamená standardní služby jsou pod programu A, toto je pod program B. Takže další peníze do sociálních služeb nám víc, než jsme čekali pro tento rok. Dotazy nejsou. Zajímá vás z projednávaných bodů ještě něco dalšího? Třeba po 32. Pod 32 byla naše připravenost do 34. výzvy IROPu v programu muzea. Já poprosím pana Jigmana o komentář, vzhledem tomu, že je to neveřejný materiál, nebude to příliš. Tento materiál je neveřejný z jednoduchého důvodu, protože výzva IROPu v rámci této 34. výzvy bude vlastně výzvou soutěžní, protože tam budeme vlastně s regiony našimi soutěžit ty projekty, tak bychom neradi dopředu, jak si říkali, jaká je naše strategie, jaké jsou naše záměry. To znamená, v tomto materiálu jsme schválili, že některé záměry připravujeme a chtěli bychom do této výzvy podat. Je to soutěžní výzva. Není zatím nic tajného, jenom bychom neradi odkrývali karty už teď, protože samozřejmě stejně se tak budou chovat všichni naši konkurenti, protože je to prostě soutěž. 6. října to přijde. To paradoxní na tom je, že výzva má být 6. října a podmínky té výzvy mají být známé také 6. října. To znamená, že v tuto chvíli úplně neznáme podmínky té výzvy, ale bohužel je to tak. To znamená, půjde tam opravdu rychlost na studování, vyhodnocení těch věcí a případně zvolení, zda vůbec budeme podávat nějaký projekt či nikoli, ale chceme na to být připraveni. Ještě nějaký bod? Tak vydržte ještě na online. Kolegové na online potřebují se zeptat na nějaký bod, který jsme projednávali, nebo který Rada dnes projednávala? Radíme, máme něco psaného od Jany? Ne. Dobře, prosím, ptejte se na zbytek věcí, které vás zajímají. Prosím. Já bych se tam na jihovýchodní obchvat Jihlavy, jestli tam došlo k nějakému posunu, protože jsem měl zastupitelstvo, říkali, že se otevírají obálky a budou se žádat firmy o doplnění nějakých informací, tak jestli je tam nějaký krok. Výsledek mi zřejmý není, to znamená, předpokládám, že proces ještě trvá, protože zatím jsme od paní vedoucí Stemnerové nedostali zprávu, že by bylo to ukončeno, to znamená, zatím trvá proces, předpokládám, že se dokládají nějaké další věci. Já bych se určitě. Já se teda jenom zeptám, jak je to aktuální stav, protože tady nevím, ještě ten provoz, jaký je plán naříjen, jestli už to nějak řešili, nebo jestli to bude třeba na je to součástí zápisu z krizového štábu, který jsme přijali minulý týden. Ve čtvrtek, vzhledem k tomu, že úterý před týdnem byla videokonference,
s ústředním krizovým štábem, kde jsme diskutovali o možnosti refundace vlastně nákladů na provoz KAPů. Je to rozděleno v tuto chvíli do takových tří fází. Jedna je výzva, která má refundovat ty náklady vzniklých krajů do skončení nouzového stavu do 36. Druhá výzva je od 1.7. do 31.8. A třetí výzva, ta se připravuje, ta je těsně před zveřejněním. A třetí výzva by měla být od 1.9. s tím, že ministerstvo financí chce i nadále náklady na KACPU refundovat. Proběhla diskuze o tom, jestli je dobré ty jednotlivé agendy dislokovat na ty jednotlivé pracoviště nebo ne. My jsme se s hasiči a vlastně s dalšími účastníky, kteří ty agendy poskytují, především VZP, tak jsme a policie, tak jsme se dohodli, že s velkou pravděpodobností, pokud nedojde k nějaké zásadní změně, tak nebudeme měnit do konce roku tu strategii, kterou v tuto chvíli máme, to znamená provoz KACPU na jednom místě s těmi základními agendami policie, kraj, hasiči, VZP, i nadále zůstaneme na Polské ulici. Zatím jsme to takto nastavili. Možná změna by byla operativně, pokud by skutečně došlo k nějakému významnému poklesu nebo nějaké změně, která by prostě to mohla ovlivnit. Ale zatím jsme předběžně dohodnuti, že v příštích měsících, nejdéle do konce tohoto roku, bychom provozovali KACPU ve stávající formě. Fungujeme dva měsíce. Pokud nenastane změna, která bude reagovat vždycky na především jako počet těch lidí, který přichází. V tuhle chvíli je ten průměr někde 150 až 200 osob denně, což není úplně málo. Pořád zajišťujeme nějakým způsobem ubytování. Mimochodem na té videokonferenci jsme diskutovali i o už jednou zmíněném softwaru, který by vlastně podle představ ústředního krizového štábu měli jaksi spadnout do kompetencí krajů, respektive krajských úřadů, což je software, který je vyvíjen v ÚZISu a bude nám podrobně představen. My k tomu samozřejmě máme nějaké připomínky, máme i připomínky k tomu, že se připravuje od 4 Ukrajina, to znamená, budeme o tom ještě diskutovat. Rozumíme tomu, že ta situace na trhu s tím ubytováním v některých krajích je horší, v některých lepších, my jsme tak jako šurnul, pořád ta poptávka ještě jako z pohledu ve vztahu k té nabídce je nějak akceptovatelná, ale na druhou stranu máme nějaké signály od některých provozovatelů, že zůstající ceny energií a spotřeby s nástupem sezóny, kdy bude potřeba topit, tak prostě ty náklady budou vyšší a tím pádem vlastně ty peníze, které ty ubytovatelé dostávají, pro ně mohou být už nedostatečné, takže budou muset vyhodnotit sami, jestli půjdou zpátky do toho běžného režimu ubytování pro turistický nebo jakýkoliv jiný účel, anebo jestli zůstanou právě v tom našem systému a budou dál pokračovat v těch smlouvách, které máme uzavřené. Ne, že byste uvažovali, že by s tím říjnem to mohlo skončit, ani KACPU? Je to to, že jsem očekával, že ten pokles bude, ten počet lidí, kteří přichází, že bude klesat víc, rychleji. To, že je tam opravdu téměř 200 lidí týdně, je pořád jako potřeba tu agendu nějak zvládnout. Pak jsme si taky vyhodnotili, že vlastně ten zaběhnutý systém, kdy jsou tam natáhní počítače, dráty a nějak to jako funguje tomu týmu a vlastně to nijak jako nezatěžuje příliš ty lidi a právě proto říkám, že to bylo po dohodě všech těch složek. To znamená, jak policie, tak hasiči, tak VZP se vyjádřili v tom smyslu, že jim tento způsob jako nečiní žádný velký problém a proto jsme se dohodli, že bude jednodušší zatím tu informaci zachovat. A je to i jako friendly vůči těm přicházející, protože takhle by museli obejít 4 místa. Pořád si říkáme, kdyby to byly desítky nebo jednotky, tak to řekneme asi jo, teď už si to věříte, tamhle je cizinecká policie, tamhle je prostě VZP, ale takhle si říkáme, že pořád je praktičtější to místo zachovat. A souvisí s tím vlastně i ta nabídka ministerstva financí, které říká, ano, my vyhlásíme ještě další dotační titul a náklady, které s tím máte, to znamená platba nájemného energie, vám bude nějakým způsobem hrazena, tak si prostě říkáme, že raději ten servis zajistíme pro ty uprchlíky. A zatím ty platby potřebují jako čas na platby, to je 100% asi těžko. Já si myslím, že v našem případě se to blíží 100%, protože my jsme si byli vědomi, co jsou, co nejsou uznatelné náklady. Neříkám, že je to přesně, ale pokud vím, zhruba ještě v posledních týdnech se ty náklady pohybovaly kolem 650-700 tisíc korun vlastně od zahájení toho KACPU, díky dohodě s úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových, o nájmu a o těch energiích. Ono se to postupně snižuje, několikrát se to přepočítalo, protože jsme to zmenšovali.
ale tím, že ty náklady jsou hrazený a bylo dopředu avizováno, jaké náklady budou hrazeny, tak já si myslím, že se budeme blížit zhruba 100%. Samozřejmě budou tam nějaké náklady, které jsou možná mimo opravy a tak dále, některé jsme museli udělat, které asi nejsou způsobené. Jídlo, ano, které jsme zajišťovali, ale bylo to hodně poskytnuté i jako z dobrovolnických darů, takže si myslím, že ty náklady, které půjdou skutečně za náma, nebudou vysoké. Pane hejtmane, Sberbank, jaká je tam aktuální situace, jak pokračuje jednání o 2 miliardách korun, které tam jsou zablokovány? Jednání pokračuje ve smyslu toho, že jsme i nadále členy předběžného věřitelského výboru, 7členného, s tím, že hlasování probíhá vždy tak, že 6 subjektů tam zastupují advokátní kanceláře. My jako samospráva jsme tam zastoupeni politikem, to znamená radou jmenovaným náměstkem panem Miroslavem Houškou. Rozhodnutí o hlasování děláme vždy tak, že i nadále prostě rada přijme usnesení o tom, jak bude pan Houška za nás hlasovat. Tento týden proběhnou poměrně asi zásadní jednání mezi krajem Vysočina, které povedu já, a účastem toho bude i pan náměstek Houška s Českou národní bankou. Pravděpodobně budeme jednat s panem guvernérem Michlem a paní viceguvernérkou Zamrazilovou, která má tuto záležitost na starost. Budeme určitě hledat nějakou variantu tak, abychom se domluvili, protože v rámci předběžného věřitelského výboru nejsme zatím ve většině věcí jednotní. Já osobně si to vykládám tím, že pro některé členy věřitelského výboru možná jejich přístup může být odlišný právě proto, že nejsou samosprávou, jako jsme samosprávou my. My jsme povinni dodržovat zákon o veřejné kontrole, to znamená, že budeme vždy dodržovat pravidlo 3E, to znamená, budeme se vždy dívat na ekonomiku a hospodárnost, a pokud nebude návrh insolvenční správkyně podložen do takové míry, aby jsme si byli jisti, že skutečně pravidlo 3E splňuje pro nás, tak nemůžeme hlasovat. A není to otázka toho, jestli jsou to 10milionové částky, které požaduje paní insolvenční správkyně, nebo jestli se jedná o 1 korunu, jde o ten princip. A musím říct, že požadavky, které ze strany insolvenční správkyně byly vznášeny, tak z našeho pohledu, především z pohledu toho, že skutečně akceptujeme jako veřejná instituce zákon o veřejné kontrole, tak jsme nemohli hlasovat ve prospěch těchto návrhů. Nicméně poslední návrh, který vlastně odstartoval zahájení prodeje aktiv, především té části, která se jeví jako dobře obchodovatelná, to znamená úvěry zhruba v objemu, které paní insolvenční správkyně představila v nějakém objemu zhruba 50 miliard korun, tak v tuto chvíli předběžný věřitelský výbor dal zelenou tomu, protože bylo většinou odhlasováno, takže probíhá nějaký proces nabídek a vlastně prodej není nikterak blokován. A jaká částka na poradenské služby a advokátní kanceláře u insolvenční správkyně je pro kraj Vysočina přijatelná? To není o částce, to je o zdůvodnění. Je to o zdůvodnění, na co ty peníze budou použity. My vycházíme z toho, že insolvenční správkyně byla jmenována soudem, náleží jí za to nějaká odměna, kterou my některé nerozporujeme. Předpokládali jsme, že tato odměna bude náležet nejenom práci jí, ale i jí na jedných dalších advokátních kanceláří, na nějaké další práce. Tak to prezentováno nebylo, paní insolvenční správkyně nás požádala, respektive předběžný věřitelský výbor požádala o další finanční prostředky na zajištění nějakých dalších služeb. My jsme žádali zdůvodnění těchto služeb podrobné. Toto pro nás nebylo uspokojivě předloženo, proto jsme hlasovali proti. Takže není to o částce, je to o principu toho, že my jsme veřejná instituce. A na jednání s panem guvernérem České národní banky, jaké tam vezete návrhy, nebo respektive o čem s ním budete chtít jednat? Nějaký společný postup, nebo o co tam půjde? Určitě se budeme ptát na to, zda může. My budeme v prvé řadě prezentovat náš zájem, který je zájmem všech samosprávných celků, to znamená krajů a obcí. To je v maximálním čase co nejrychleji a co nejefektivněji získat maximum prostředků, které jsou obchodovatelné, to znamená, které v rámci insolvence budou prodávány insolvenční správky. To je náš cíl. A já budu se ptát, jestli ten cíl ze strany České národní banky, pana guvernéra, tak budeme diskutovat o tom, zda je stejný, zda se na ně můžeme shodnout a zda k němu vedou stejné cesty. Evidentně máme, možná bankéři mají
jiný přístup k těm věcem než my, ale mě jde samozřejmě primárně o to, aby jsme se na tom shodli. Zároveň určitě budeme diskutovat o schůzi věřitelského výboru, která je plánována někdy na 6. října, tak budeme určitě vést ten rozhovor i o tomto tématu, jak bude vlastně ustanovení věřitelského výboru fungovat. A osoba insolvenční správkyně má v tuto chvíli důvěru Kraje Vysočina, nebo budete usilovat o její výměnu, případně nahrazení, protože to by spoustu věcí vrželo nebo vpovdilo, pokud by došlo k výměně? Zatím takový návrh nepředkládáme. Není to otázka důvěry či nedůvěry, je to zkrátka otázka nastavení nějakých procesů, které pro nás budou akceptovatelné. A proč ty procesy nejdou nastavit? Proč to trvá takovou dobu? Proč to jde tak těžko? Protože evidentně každý člen věřitelského předběžného výboru má jiný postup a já jsem ho teď vysvětlil. Bankéři jako nezávislí instituce mají možná jiný přístup k těm věcem než my jako samospráva. A věříte, že se podaří dohoda s Národní bankou o společném postupu? Já to udělám maximum. Děkujeme. Ještě jeden dotaz. Úzkokolejka, pane hejtmane, úzkokolejka má v účetnictví zhruba 108 milionů korun jako pohledávku vůči Kraji Vysočina. Má to vysvětlit insolvenčnímu soudu a má sdělit, jestli těch 108 milionů je reálné dosáhnout je příštím půl roku jakoby od Kraje Vysočina. Co se tedy chystáte zaplatit úzkokolejce a proč ona si nárokuje nějakých 100 milionů korun, který údajně Kraj Vysočina nezaplatil, ale má zaplatit? Já nebudu komentovat pohledávky, které uplatňuje JHMD. My žádné takové pohledávky v této výši nevedeme. V rámci našeho účetnictví my jsme připraveni v rámci návrhu dodatků na rok 2020, 2021 a 2022 uhradit ztrátu JHMD, která je zhruba ve výši 5,5 milionů korun. Tyto peníze máme alokovány v rozpočtu, počítáme s nimi a vychází tyto dodatky z duchu dodatků, které byly vlastně nařízeny ministerstvem financí na rok 2019, říkám to dobře. 19. Tak rok 2019, kdy jsme se nebyli s JHMD schopni dohodnout o znění toho dodatku, tak o něm rozhodlo ministerstvo vnitra. My jsme zaplatili částku, která se týká ta ztráta, a v tomto duchu jsme připravili a jsme připraveni podepsat dodatky na příští 3 roky. A znovu říkám, ztráta za tyto 3 roky, kterou jsme připraveni zaplatit, činí 5,5 milionů korun. Nicméně, co se týká pohledávek, žádnou pohledávku vůči JHMD naši ekonomé neevidují. A pro úsek Kamenice nad Lipou Obrataň do budoucna počítáte režim turistické dráhy, to znamená tuším jeden pár vlaků, ale jakoby turistická dráha, čili nebude to ten objem, který je dneska, protože je to otázka, jestli se nezměnili názory, jo? Čili jestli vzdali stále platí turistická dráha po roce 2024. Je to jedna z variant v diskuzi, my bychom rádi úzkokolejku jako turistickou atrakci zachovali, to znamená část toho bychom tam objednali, ale je to otázka dohody prostě s dopravcem, my potřebujeme jednat s partnery, které my budeme považovat za seriózní, a to v tuto chvíli o JHMD s ohledem na jejich chování, jednání a všechny kroky, které do posud činili, říct nemůžu. No, dá se očekávat, že tam přijde nějaký nový dopravce, ten se bude chtít domluvit na nových smlouvách s Krajem Vysočina a jeho českým krajem. Teď je otázka, Kraj Vysočina, když bude chtít turistickou dráhu, tak je to zhruba třetina toho, co se jezdí teď, čili bude to podstatně méně. Tam budeme jednat, ale v tuhle chvíli říkat, jak to bude, jestli to bude třetina nebo ne. My nějakou představu máme, ale bude samozřejmě záležet na dohodě. Jasně, a ta představa je menší, než je dneska, čili jezdilo by se méně, v každém případě. A řekněme v jiném režimu, protože tam je pak problém s těmi dotovanými spojivozy a tak dále, ale to je otázka k řešení. Se ekonomicky, to znamená, jestliže se nám nabízí autobusová doprava levnější, tak rozhodně využijeme. A ještě tím pokrajeme další zastávky po trase. A rozšíříme tím tu dopravní obslužnost, přesně tam. Je to racionální úvaha. Děkuji, pane hejtmane. Vzhledem k tomu, že známe váš další pracovní program, poděkujeme vám, popřejeme hodně štěstí v posledním zastupitelstvu města Jihlava a budeme pokračovat dál druhou částí tiskové konference. Děkujeme vám za účast na dnešní tiskové konferenci. Pane hejtmane, rychlej dotaz, housing fair v Jihlavě schválíte další pokračování? Jako zastupitelé nebo já? Jako vy. A který bod máte na mysli? To je podání dotační žádosti na housing first na další období. Teď nevím, který je to číslo. Jako. Ale totiž je bodu několik, tak já nevím přesně, který myslíte. Tak se musíte přijít za chvilku podívat, to ještě stihnete.
To dá. Myslím si, že většinu bodů, které souvisí se sociální oblastí, tak já osobně dneska podpořím. A nevím, na který se ptáte konkrétně. Dobře. Pokud je to všechno, děkuji. Ukončuji tiskovou konferenci se zastupitelem města Jihlava.